Přeji vám dobré dopoledne. Já mám dneska, když je teda 1. července, tak mám takové prázdninové slovo dneska. Ale přiznám se, že prázdninové, abyste věděli, ne ve smyslu takového napůl plynu, nebo prázdninové tak ve smyslu, že by bylo škoda, když o prázdninách bývá méně lidí, že by bylo škoda se nějak více připravovat. Toto naopak. A prázdninové ve smyslu toho, že bych chtěl, aby to slovo, o kterém dneska budu mluvit, mám touhu, aby mělo spojitost s prázdninami, s letošními prázdninami. Já si dovolím tvrdit, že jsme sbor, že jsme společenství, kteří touží potom, aby Bůh jednal. Aby Bůh měnil životy lidí, aby se lidi dotýkal, aby uzdravoval a tak dále. A současně jsem si vědom, že to máme velice silně, tohle boží jednání, máme spojeno s dobou Ježíše a s první církví. Kdy známe ty příběhy a všichni jsme, nebo kdo jsme křesťané, tak jsme mnohokrát četli o tom, jak Ježíš uzdravoval. A chodil po zemi a lidé k němu přinášeli nemocné a ti lidé byli uzdraveni, ať to byli chromí, ať to byla nějaká chřipka anebo velice vážné věci. Měnil životy lidí. Můžeme číst v Biblii, a určitě si vzpomínáte na příběh o Zacheovi, o muži, který jeho život se zásadně změnil po setkání s Ježíšem. Muž, který dříve okradal jiné, tak najednou začal svůj majetek rozdávat. Všichni známe to, jak Ježíš se staral o potřeby. Bylo to dvakrát, kdy nasytil obrovský zástup, když už měli hlad. Nebo kdy dával novou naději. Možná si vzpomínáte na příběh ženy, kterou chtěli Židé ukamenovat. A nakonec Ježíš se jí zeptal, nikdo tě neodsoudil, ani já tě neodsuzuji. A dal jí novou naději do života. A tak stejně ukazoval svého otce, Boha, způsobem, který lidé neznali. A byli z toho uchváceni. Máme to velice spojeno, tohle boží jednání, to, co Bůh dělal skrze Ježíše, máme silně spojeno s dobou Ježíše a s první církví. A to, k čemu dneska to dnešní slovo, to kázání celý čas bude směřovat, abychom to všechno, toto boží jednání, abychom spojili s prázdninami roku 2018. Aby to pro nás nebyl jenom příběh, který kdysi byl, ale abychom to spojili, my, abychom spojili s prázdninami letošními. Možná si řeknete, tak to je dost odvážné, to je trochu troufalé. A já bych chtěl říct, že si nemyslím, že je to troufalé a pojďme se podívat na chvíli do Božího slova. Můžete si otevřít Lukáše 8. kapitolu a zatímco můžete hledat, tak tohle kázání vzniklo na základě toho, že jsem si četl Bibli a najednou mi tam, při tom běžném čtení, mi tam některé verše tak zablikaly. Vysvětlím, co to znamená, nebo co tím myslím. Každý asi zná to, když čte Bibli, tak jsou období, kdy čteme nějaké pasáže a říkáme si, tak co s tím? No, úplně nevím, co si mám z toho odnést. Ale pak jsou současně momenty a období, kdy čteme a najednou to slovo nám dává odpovědi. Že najednou třeba za věci, za které se člověk modlí, najednou čte nějaký příběh a říká, jejda, tohle tady je odpověď pro můj život. Přesně za to, za co se modlím. Nebo člověk najednou čte nějakou pasáž a dává to, vysvětluje to něco, čemu člověk nerozuměl a říká si, jak je to v tom Božím království, jak to Bůh dělá. A najednou člověk čte něco a začne to dávat nový smysl. Jindy přijde člověku ujištění, když si čte Boží slovo, že najednou prochází nějakým obdobím a čte si něco v písmu a člověka to ujistí. Já si vzpomínám třeba, když jsem byl ještě na střední škole a to bylo ne první den prázdnin, ale první den školního roku. A já jsem si otevřel Bibli, četl jsem si tu nějakou pasáž. A byl verš, který mě tam tak ujistil, že Bůh bude se mnou. Že prostě jsem tehdy si vzpomínám, že jsem do školy šel s takovým vědomím, Pane, já vím, že prostě ty budeš se mnou. A bylo to v tom takové naprosté ujištění. Ale pak jsou i momenty, které doufám, že taky znáte,
že něco zabliká, to je to, co jsem zmiňoval, kdy člověka nějaká pasáž zaujme, ale která do ničeho zatím nezapadá, není to žádná odpověď, není to žádná rada, není to, že by to člověku někam zapadlo, ono to spíše úplně nikam nezapadá, lépe řečeno zatím to nikam nezapadá, ale člověk nad tím musí přemýšlet. Zbudí to pozornost, že čtu tu pasáž a říkám si, co to je, to mě nějak zaujalo. A musím nad tím přemýšlet a člověk musí přemýšlet, proč mě to slovo zaujalo, protože zatím nevím, proč v tu danou chvíli. A já chci přečíst právě místo, které v těch předchozích týdnech, když jsem četl, tak najednou to místo mě velice tak zablikalo. Já jsem se musel k němu znovu vracet a dostal se do mé hlavy a říkal jsem si, proč nejde ven? Musel jsem nad ním znovu a znovu přemýšlet. A bude to verš, který se bude týkat lampy. Za chvíli se za mnou objeví prezentace, kde uvidíte, jak taková lampa, o které teď přečteme, jak taková lampa v té tehdejší době vypadala. To je ona. A budu číst z Lukáše z 8. kapitoly 16. verš. A tam je napsáno, promítneme si to i tady. Nikdo, když rozsvítí lampu, ji nepřikrývá nádobou. Ani ji nestaví pod postel, ale staví na svícen, aby ti, kdo vcházeli, viděli světlo. To byl verš, který když jsem četl, tak jako nikdy mě velice zaujal. Zvláště ta druhá část, kde je napsáno, ale staví na svícen, aby ti, kdo vcházeli, viděli světlo. A já jsem v tom okamžiku najednou věděl, že se to týká mě i nás křesťanů, že jsme postaveni na svícen, aby to sloužilo jiným. A najednou to začalo ve mně pracovat. Já jsem se začal zabývat touto pasáží a zjistil jsem, že se to opravdu týká nejenom mě, ale týká se to křesťanů obecně a proto jsem se chtěl dneska o tom sdílet. O tom, že Bůh něco rozsvítil. Rozsvítil v křesťanech světlo, které chce, aby bylo vidět, aby bylo na svícnu, aby sloužilo jiným. A když jsem procházel ty místa, protože tato slova jsou zmíněna na více místech v evangeliích, tak jsem zjistil, že jsou napsána ve dvou souvislostech. A první z nich právě je reprezentována tady tímto Lukášem 8. kapitolou. Kdybychom četli kousek dál, tak bychom se dočetli, že je tam napsáno, že není nic skrytého, co se nestane zjevným. Ani nic ukrytého, co by nebylo poznáno a nevyšlo najevo. A pak Ježíš jim řekl, dávejte tedy pozor, jak slyšíte. Neboť ten, kdo má, bude mít ještě víc. Kdo nemá, tomu bude vzato i to, co má. A tam je napsáno, dávejte pozor, jak slyšíte. A to je jednoznačný odkaz na podobenství, které se nachází před tímto veršem. Protože celé to podobenství předtím se mluví o poslouchání, o naslouchání. A je to známé podobenství o rozsévači. Já ho převyprávím. Myslím si, že většina z nás ho známe, ale pro ty, kteří ho neznají anebo si nevybavují úplně detaily, tak já ho převyprávím. Ježíš, když, jinak to najdete v Lukáši 8. kapitole od 4. verše, kdo to chcete sledovat v písmu. Ježíš, když chodil po zemi, tak byl jeden okamžik, kdy se znovu začali zhromažďovat zástupy k němu. A když se zhromáždili, tak on jim řekl podobenství, velice známé, že vyšel rozsévač, který rozséval semeno. A tohle bylo něco, čemu oni moc dobře rozuměli. Znali lidi, oni sami to byli, většinou to byli zemědělci. Znali to, kdy člověk vezme tu mošnu, nebo jakousi nabere to zrní a teď tam hrábne rukou a teď chodí po tom poli a takhle to rozhazuje. A řekl jim, ten rozsévač vyšel rozsévat. A jedno to semeno padlo podél cesty a přiletěli ptáci a se zobali je. A druhé padlo na skálu a rychle vzešlo, ale zasvítilo slunce a protože to nemělo kořen, tak uhynulo. Třetí padlo do trní a vyrostlo trní a udusilo postupně
tu rostlinku, takže nepřinesla plnou úrodu. Tak někde v polovině se zastavila. A pak je dobrá půda, že jiné semínko padlo do dobré půdy a to je to, že to semínko zakořenilo, vyrostlo a přineslo úrodu. A pak to zakončil slovy, kdo má uši k slyšení, ať poslouchá. Byl to moment, který on řekl toto podobenství, oni všichni na to kývali, protože tomu rozuměli, tomu podobenství, rozuměli tomu, že když opravdu nějaké semínko padne na cestu, na skálu, do trní, jak to s ním dopadne. Ale popravdě řečeno, úplně nerozuměli tomu, co to vlastně má znamenat. V jiných evangeliích je napsáno, že sami učedníci přišli za Ježíšem a říkali mu, proč k ním mluvíš v podobenstvích? Oni to sice odkývali, ale úplně asi nerozumí, co to vlastně pořádně znamená. Je dost možné, že ty zástupy se na to ani neptali. Protože vypadá to, i z toho, jak to Ježíš vyprávěl, že zřejmě ty zástupy za ním šly především proto, aby lidé byli uzdraveni, aby bylo pomoženo lidem, aby viděli divy a zázraky. Ale Ježíš chtěl upoutat jejich pozornost na to, aby věnovali pozornost Božímu slovu. A takže, když se potom učedníci s ním sešli, tak on jim to všechno v soukromí celé povyprávěl a vysvětlil. Když on začal mluvit o tom, že mají dávat pozor na Boží slovo, že ten rozsévač, že to je Bůh, a to, co se rozsévá, to semínko, je Boží slovo. To známe. Co to znamená Boží slovo? Já bych řekl, že je to cokoliv, co Bůh odkryl o sobě, co odkryl o nás lidech, co odkryl rady pro život, co odkryl principy, které tady fungují. A řekl, záleží na tom, jakým způsobem se člověk k tomu postaví. Takže potom jim vysvětlil a převyprávil to, že to, když je to podél cesty, tak to znamená, že člověk sice uslyší něco o Bohu, uslyší Boží slovo, uslyší, že se buď dozví něco o Bohu, dozví se něco o sobě, o lidech, dozví se něco o životě, od Boha. Dozví se to, ale je to ukradeno. A ukázal na tom, že když člověk něco slyší o Bohu nebo slova od Boha, že je někdo, kdo se snaží o to, aby to pořádně člověk neslyšel, aby tomu neuvěřil. Že přichází dokonce ďábel, aby to vzal. To jim takto vysvětlil. Pak o té skále mluvil, že to je tehdy, když člověk uslyší Boží slovo, dozví se něco o Bohu. Ale natchne se, ale tak, jak se natchl, tak to zase splaskne. A ten, kdo dotrní, tak je to trochu trvalejší, ale přicházejí starosti života, vábivost majetku a tak dále. A nakonec to nepřinese úrodu. Nepřinese to užitek. A pak je samozřejmě ta dobrá zem, kde člověk to, co slyší, tak tomu rozumí, přijme to, chápe to, vezme to a drží to. A zařídí se podle toho. Já vím, že křesťané tenhle příběh velice dobře důvěrně znají. Ale já bych chtěl jednu věc podstatnou na tom ukázat. Tohle podobenství je skutečně velice důležité. Je důležité, řekl bych, pro každého člověka. Naprosto pro každého. Nejenom pro křesťany, kteří chodí s Bohem léta. Ale i pro člověka, který Boha vůbec nezná, kdo do Boha teprve hledá a říká si, kdo je vlastně Bůh. Protože Ježíš odkryl velice zásadní věc, že Bůh mluví k lidem a záleží na nás, jak my s tím naložíme. To znamená, pokud je člověk teprve hledající a říká si, je Bůh, není Bůh, tak může slyšet slovo, Bůh je a miluje člověka. Jak to může skončit? Někdy to může skončit tak, že si člověk řekne, já tomu nevěřím, to je hloupost. Já mám úplně jinou představu. Bůh se přece nestará o jednotlivce, ale o masy. A je to vzato to slovo, to je podél cesty. A nebo člověk může říct, ale já jsem z toho nadšený, to je super, skvělé, ale pak přijde možná zklamání a člověka to odvede a opustí to. A nebo to nějaký čas drží, ale pak přijdou znovu nějaké zklamání, vábivost různých věcí, odpoutání pozornosti
A člověk to pustí. Ale to, co je podstatné, že když se něco dozvídáme o Bohu, o lidech, něco z Božího slova, ať už je to, když si čteme Bibli, nebo to může být skrze kázání, jiným způsobem, tak je potřeba si uvědomit, že to má nějaký význam. A má to mít nějaký význam. Proto on to taky těm učedníkům vysvětloval. Najednou byli učedníci, kteří rozuměli tomu, jak je obsah toho podobenství, ale byli zástupy, které jenom odkývali, že mají nějaké informace. A proto on jim řekl, že nikdo, když rozsvítí lampu, tak ji nepřikrývá nádobou a že nic nezůstane skryto, co by nebylo odkryto. Jinými slovy, on řekl, já když posílám své slovo, když něco odkrývám o sobě, když mluvím o životě, o lidech, tak Bůh do toho vnáší své světlo, aby člověk tomu mohl porozumět. Mohl porozumět, co to znamená. Co to znamená pro můj život. Proto když člověk, který říká, já jsem se dozvěděl, že Bůh je a že Bůh miluje člověka, to není jenom o tom, aby člověk si to zapamatoval, ale aby zjistil, a co já s tím mám udělat, jak s tím mám naložit. To má vést k nějaké akci, nějaké činnosti. To znamená, Bůh vnáší světlo, a to je jeden z těch významů, vnáší světlo, aby člověk rozuměl tomu, co slyší. A teď si to převedeme na jeden praktický příklad. A budeme se současně dostávat i k těm prázdninám. Základní věc. Bůh uzdravuje. Tady, kdo jsme křesťané, věříme v to? Bůh uzdravuje. Ano, je to tak. Tak, ale jak to taky může dopadnout? Projdeme si ty čtyři pole. Některé semínko padne podél cesty. To znamená, že člověk tomu vlastně to nepřijme, neuvěří tomu. Popravdě řečeno, tady v našich kruzích naší církve bych řekl, že by to bylo asi velice zřídkavé. Řekl bych, že by se to mohlo stát tehdy, když by člověk přišel možná z jiného prostředí a byl dlouhodobě vyučován, že Bůh jednal kdysi jenom v prvním století nebo za doby Ježíše. Ale myslím si, že tady v naší církvi víme a tak jsme tomu vyučováni a přijímáme to, že Bůh opravdu jedná, že uzdravuje a mohli jsme to i mnohokrát vidět. Ale ty další můžou být nám mnohem blíže. Bůh uzdravuje, že to může taky padnout na tu skálu. Že se člověk proto natchne a řekne, Bože, ty uzdravuješ. Co to teda znamená? No, budu se modlit za nemocné. Ale taky se může stát, že člověk se velice rychle zklame. Že se bude modlit a najednou zjistí, ale nic se nestalo. Přijde zklamání a tak, jak to člověka nadchlo, tak najednou tak rychle to stejně i opadne. A klidně člověk může zůstat u toho, no já úplně nevím, jak to je. Nebo věřím, že Bůh uzdravuje, pořád tomu věřím, ale nevím vlastně, jak to žít. Jsem moc se úplně nemám odvahu modlit za nemocné. Nebo někdy to může padnout do toho trní, že člověk říká, ano, já se dozvídám, že Bůh uzdravuje. Tak jo, tak se budu modlit za nemocné. Ale znovu přicházejí různé zklamání. Mnohdy má člověk představu, že se to stane takovým způsobem a ono se to nestane takovým způsobem. Někdy se člověk zklame na tom, že slyší, Bůh tě uzdraví a buď si tím jist. A tak člověk očekává a ono se to v tu chvíli nestane. A tak zazní, no tak se to možná stane odpoledne, později. A tak člověk čeká na odpoledne později a potom, když to nějak se stále nemění, tak může člověk dojít k závěru, tak asi je něco špatně. A víte co? Tyhle věci nás dovedou ovlivnit. Souhlasíte s tím? To nás dovede ovlivnit. To nás dovede někdy zklamat. To dovede do nás někdy vnést zmatek, že si člověk říká, jak to teda je? Jak to mám teda praktikovat? Ne, že bychom přestali věřit tomu, že Bůh uzdravuje, ale že najednou si člověk říká, jak to mám žít, jak to mám praktikovat, co to má pro mě znamenat. A řekl bych, že takové nejtypičtější pro to, takové to trní, které Ježíš, když to vysvětloval, tak mluvil o vábivosti majetku, o vlastních zájmech. V
podstatě mluvil o nás samotných. Ohledně toho uzdravení se může stát to, že člověk nebude ochotný se modlit nebo nebude odvážný modlit se za nemocné proto, že jim nemůže garantovat, že budou uzdraveni. Setkali jste se s tím někdy? Že jste si říkali, a zvláště když je to někdo, kdo není z církve, že jste si říkali, tak já se budu teďko modlit, já mu řeknu, budu se za tebe modlit, aby tě Bůh uzdravil, ale co když se to nestane? Vždyť já to vlastně nemůžu garantovat. Vždyť já strapním sebe a strapním Boha. A někdy tohle se může stát, že tyhle věci způsobí, že člověk říká, já věřím, že Bůh uzdravuje, ale já to vlastně nemůžu garantovat. A proto někdy nemáme odvahu, abychom to dělali. Protože nemáme jistotu, protože my se v tom necítíme bezpečně, protože si říkáme, ale co když se strapním, co když to nevyjde, co když to bude fopa. Tohle se klidně může stát. Ale to správné je, abychom, když Bůh uzdravuje, když tomu věříme, abychom to vzali, uchopili, drželi a jednali podle toho. Co to znamená v praxi? A to je konkrétní moje výzva pro tyto prázdniny. Když Bůh věříme, že Bůh uzdravuje, co kdybychom dělali následující věc? Když budeme na dovolených, když budeme na prázdninách, bude to čas, prostor mluvit s jinými lidmi mnohdy, s lidmi, se kterými jsme se dříve nesetkali. A když narazíme na to, že je někdo nemocný a bude naříkat, víte, co je možné, tak mluvit o tom, jak je to těžké, je možné mluvit o tom, kde najít nějakého vhodného lékaře a kde ještě najít nějakého lepšího, ale co kdybychom vzali takovou výzvu, že řekneme, já věřím, že Bůh uzdravuje, nebo já vím, že Bůh uzdravuje. Můžu se za tebe pomodlit? Víte co? Já už je to tam promítnuté. Vím, že Bůh uzdravuje. Můžu se za tebe pomodlit a pak se s tím člověkem modlit. Víte co? To může někdy znamenat někdy dost velký krok. Krok víry. Krok z nepohodlí. Protože člověk říká, já věřím, ale když má něco takovéhohle udělat, zvláště když by se měl modlit za člověka, který o Bohu neví vůbec nic a úplně pochybuje a možná by se mu to ani nelíbilo, nebo že ne, nelíbilo. Samozřejmě, kdyby se mu to nelíbilo, tak by nechtěl, aby jsme se s ním modlili. Ale když by, že to může být prostě taková konfrontace. Může to být to, že se člověk bude cítit velice nekomfortně, velice nepohodlně. Ale já chci přinést dneska takovou výzvu, abychom tohle dělali. Když Bůh uzdravuje, když tomu věříme, abychom byli lidmi, kteří když narazí na někoho, se kterým budeme mluvit, a on bude mluvit o svých nemocech, abychom řekli, já vím, že Bůh uzdravuje, můžu se s tebou, s vámi pomodlit. Vydáme svědectví o tom, že Bůh uzdravuje a současně do té situace vpustíme našeho Pána. A pak to bude o něm a budeme mu důvěřovat. To se může vztáhnout na všechny ostatní oblasti. Teď jsem mluvil jenom o uzdravování, ale Bůh měnil životy. Když budeme vidět, možná bude někdo říkat, mám někoho z rodiny, kde je to těžké. A nevím, jak si s tím příbuzným poradit. Může to být alkohol, může to být jiné věci. Co kdybychom byli lidmi, kteří řeknou, já věřím, že Bůh mění životy. Můžu se s tebou za to pomodlit? Víme, že Bůh se stará o potřeby lidí. A možná narazíme na někoho, kdo řekne, možná nemám práci, nebo různé těžkosti. Abychom byli těmi, kteří řeknou, já věřím, že Bůh se stará o potřeby. Můžu se s tebou pomodlit? Víme, že Bůh dává naději. Možná narazíme na někoho, kdo v něčem bude úplně beznadějný. Abychom byli těmi, kteří řeknou, já věřím a vím, že Bůh dává naději. Můžu se s tebou za to pomodlit? Já bych vás chtěl, nebo vás, teď říkám vás, ale vůbec to tak nemyslím. Myslím i sám sebe. Chtěl bych, abychom mohli
to Boží jednání, to, že Bůh jedná, abychom mohli spojit právě tímto způsobem s letošními prázdninami. Abychom využili ty příležitosti. Protože Bůh chce, abychom, on nám chce ozřejmit své slovo, že když on uzdravuje, tak to není jenom informace pro nás, ale že my potřebujeme tomu sami rozumět a vědět, Pane, já tomu věřím a já to teda budu dělat. A ti chci důvěřovat v tom. Druhý z těch významů, ten je napsán v Matouši 5.15, je napsán v kontextu, že Ježíš řekl, vy jste světlo světa. A řekl, město, které je postaveno nahoře, nemůže zůstat skryto. A stejně tak lampa, když se rozsvítí, tak ji nikdo nedává pod nádobu, ale dává ji na stojan. A tam mluvil o tom, že vlastně jako křesťané máme být těmi, kteří přinášejí zvěst o něm. Do kterých, že jsme jako křesťané lidmi, do kterých je vloženo něco božského, něco nadpřirozeného. Je to dáno proto, aby to jiným lidem sloužilo. A skutečně podotýkám, že modlit se s někým a říct, já věřím, že Bůh jedná a že Bůh to může změnit, můžu se s tebou pomodlit, může být velice nekomfortní. Může to být veliký krok víry. Možná si můžeme říkat, tak s Ježíšem to bylo jednodušší. On už byl tím známý, lidé za ním chodili. Já sám vím, že když za mnou někdo přijde a řekne, můžeš se za mě modlit, tak je to mnohem jednodušší. Ale popravdě řečeno, přemýšleli jste nad tím, jak vlastně sám Ježíš začínal? Dříve, než se začala ta jeho služba, nebo než se začala jeho pověst, pak už lidé za ním chodili a říkali, mohl by se z toho dotknout a uzdravit ho. A jiní lidé za ním chodili sami. Ale jak to začalo? Ježíš sám vykročil. Jak když jsem hledal některý v evangeliích z prvních zázraků, který udělal, tak Marek i Lukáš vlastně zaznamenává to, kdy byl Ježíš v jedné synagoze, tam vyučoval, nebo četl něco a během toho, když tam byl, tak povstal posedlý muž a začal křičet, co je ti do nás, Ježíši, synu Ježíši Nazarecky, co je ti do nás? Bylo to velice konfrontační. A Ježíš mu přikázal, aby ten duch odešel a ten člověk byl uzdraven. Je to zaznamenáno jako první takovýhle zázrak. A někdy to může být velice konfrontační. Představte si, že někdo bude říkat, já jsem nemocný a mám tolik starostí a bude o tebe a o mě vědět a ty jsi křesťan, ale víš co, kdyby Bůh byl, tak by tohle nedopustil a měl bych se dobře. Víte co, to je konfrontační napětí. O co víc je náročné překonat tu bariéru a říct, ale já i přesto věřím, že Bůh uzdravuje. Můžu se s tebou pomodlit? To vyžaduje někdy velikou odvahu. Ale já chci sám sebe i nás vybídnout, dělejme to. Vykročme tímhle způsobem. Spojme Boží jednání. Nemějme ho jenom spojené s dobou Ježíše před 2000 lety a s první církví. A nebo s nějakými místy, kde se dějou divy a zázraky v dnešní době. Ale spojme to my s prázdninami 2018, tam, kde jsme. Tím způsobem, že když uvidíme tam, kde je potřeba, že řekneme, já věřím a přiznáme se k tomu, já věřím, že Bůh mění životy, že Bůh uzdravuje, že Bůh se stará. Můžu se s tebou pomodlit? Já věřím, že to něco, co potřebujeme dělat. Je to někdy nekomfortní, je to těžké, ale řekl bych, nejde jinak. Nejde jinak. My potřebujeme našeho Boha vpouštět do životních situací lidí. Proto říkám, spojme Boží jednání my s těmi prázdninami. Tím, že mi řekneme, ale já věřím, můžu se s tebou pomodlit? Taky chci říct, že to, co říkám, tak neříkám jako kazatel tady, abych vás poučoval. Nevím, jaké z toho máte pocity, z té výzvy. Myslím si, že mnozí si říkáte, tak tohle je dost náročné. To bych musel být dost odvážný v některých situacích. A,
A víte co? Já jsem první ten, který má tak velice rád svoji komfortní zónu. Svoje bezpečí tady v tom. Sami jsme měli teď nedávno situaci, kdy jsme mluvili s někým, kdo říkal, já nemám práci, dlouho nemůžu najít. Přiznám se, nenašel jsem odvahu tohle udělat. Nenašel jsem odvahu říct, ale víš co, já věřím, že Bůh ji může najít. Můžu se s tebou pomodlit? Proč? Protože jsem věděl, já to nemůžu garantovat. A cítil jsem se ve skutečnosti já trapně. Že já bych se mohl ztrapnit. Ale v Božím díle o tomhle to nemá být, že já bych se mohl ztrapnit. Přece já sloužím Bohu. A měl bych být člověkem, který udělá krok víry. A neudělal jsem to. A pak jsme se jenom modlili tak v soukromí. Těsně potom ten člověk dostal práci. Je z toho úplně nadšený. A víte co? Já spolu se svojí ženou Zankou máme v sobě svědectví. My jsme se za něho modlili. Jo, Bůh to udělal. Ale ten člověk o tom neví. A víte, co je takové divné? Přijít zpětně a říct, ale víš co? My jsme se tehdy modlili. Tehdy, když je to tak na jistotu. Ale my máme být lidmi, kteří důvěřují Bohu. Kteří Bohu věříme. I když to bude znamenat, že se někdy ztrapníme. Nebo tak nám to bude připadat. Já sám jsem první ten, který má rád bezpečnou zónu. Ale já vím a přiznám se, že jsem někdy, když kážu, teď řeknu něco osobního, někdy, když kážu, tak mám z toho velikou bázeň. Protože jedna věc je, když já jako kazatel říkám, tak, církev, dělejte to, vykročte. Je jiné, když vy to slyšíte ode mě jako od kazatele, a tak člověk někdy to nezvládne, uhne a nezvládne to. Ale je jiné, když já to kážu a já sám bych uhnul. A proto já sám si uvědomuju, že tohle, o čem mluvím, je výzva rovněž pro mě. Že jsme v tom na stejné lodi. Ale když tady stojím, jsem si vědom, že nejde jinak. My jako církev potřebujeme být lidmi, kteří budeme Bohu důvěřovat, kteří vykročíme a kteří řeknou, já vím, že Bůh jedná, že Bůh mění životy, můžu se s tebou modlit. A asi by bylo divné, kdybych tohle kázání zakončil jinak, než tím, že vyznám, já vím, že Bůh nám pomáhá v našich slabostech. Můžu se s vámi za nás modlit? Pojďme se prosím modlit. A možná, kdybychom mohli povstat. A poprosit ho. Pane, pomoz nám v tom. Dej nám v tom sílu. Zmocni nás v tom. Ať můžeme být lidmi, kteří ti důvěřují. Kteří nebudou hledět na sebe, že já bych se mohl ztrapnit. Nebeský Otče, já ti děkuji za to, že ty stojíš za svým slovem. Pane, já ti děkuji za to, že ty jsi nás učinil takovými svícemi, aby svítili, aby byly postaveny na stojan, aby byly postaveny do první linie, aby všichni to viděli, ale aby to sloužilo jiným. Pane, a já si uvědomuju, že dělat tyhle věci, že být tím světlem, znamená někdy, že se člověk může ztrapnit. Pane, já tě prosím, odpust, kdykoliv já a kdykoliv kdokoliv z nás z toho couvl. A řekli jsme si, já sice věřím, že ty Bože jednáš, že ty můj Pane jednáš, že ty máš dostatečnou moc, ale nesebral jsem odvahu k tomu, abych vykročil, abych byl tím světlem. Pane, já tě prosím, pomoz mě a pomoz nám, abychom mohli být těmi svícemi teď během prázdnin a nejenom během nich. Aby ale ty prázdniny mohly být časem, které nás pozbudí. Abychom se mohli tady potom vrátit a vydávat svědectví. Já jsem se mohl modlit s tím a s tím člověkem. A Bůh se dotkl. Pane, ano, ty se postavíš za své slovo, když my vykročíme. A tě prosím, pomoz nám, Pane, vykročit. A já jsem ten, který ti říká, Pane, já chci, pomoz mi. Pomoz mi využít ty příležitosti, abych vydal o tobě svědectví, abych řekl, Pane, abych řekl, já vím, že Bůh uzdravuje. Já vím, že Bůh mění životy. Já vím, že dává naději. Já vím, že se stará o potřeby. Můžu se s vámi modlit. Pane, prosím tě, dej mně i každému z nás tuto odvahu. Haleluja. Pane, a tě současně prosím i za každého, kdo tě ještě nezná.
Kdo ti ještě nevydal svůj život, kdo teprve zkoumá, kým vlastně jsi. Pane, já tě prosím, aby tak mohl mít odvahu volat k tobě a modlit se k tobě a říct, pane, jestli takový skutečně jsi, tak tě prosím, ukaž se mi. Jednej v mém životě. Haleluja. Amen.